Vítám vás, Lysá nad Labem a zámek. Máme duben roku 2024 a téměř letní počasí. Pokusím se touto branou vstoupit, ale nejsem si tak jistá. Zda mě pustí. Nepustí. Tedy půjdeme do zámeckého parku jinou cestou. Pojďme. To neznamená, jestli se je to. Lysá nad Labem je krásné město blízko Nymburku. Neboli Nymburka. Tak pojďme do parku.
jsem v domově důchodců na zámku a nikdy bych to nechtěla být. I když je to pěkně.